Čus lidi, já vás tu vítám u dalšího po hodně dlouhé době. No, u dalšího videa. Já vím, že jsem teď dlouho nenatáčel, ale já jsem se na to vždycky vykašlal. No a my jdeme na to, nebudeme to dál zdržovat. No, už si nemusíte pouštět ty stará videa. No, my tady teď uvidíme, jak se nám bude dařit. Teď to nebude od Parapeta, bude to od Live Away Zone. No jest, my teď začneme. Co to bylo? Jako... To je to, teď nevím, jak se to, sakra, to byl fail. A teď nevím, jak se to jmenuje. Jo, klučina běží. Hele, to je jak v Happy Wheelu. Tohle je černoch do jogurtu se sekačkou a tohle je například děda. Jo, teď už jede. Pak počkat, on říkal mami. Nebylo to? Tohle bylo možná český video. I když se tím nejsem jist. No. Teď to bylo zpomaleně. Sakra, to byl další fail. To je ta... Jo. Někdy by nějaká kobylka, nebo co to bylo, nevím, v přírodovědě se moc nevyznám. Kdyby mi to skočilo do obličeje, tyjo, tak by jsem si dal normálně pěstí, tyjo. No. Sakra. Já samý fail, tyjo. Můžete mi někdo říct, jak se to jmenuje, tyjo? Že baseballovou pálkou flakáte do takového růžového polínka, aby z něj vypadly bonbony. Ale pište do komentářů, protože já jsem fakt absolutně zapomněl, jak se to jmenuje. Nebo jako jestli chcete, jako, můžete napsat do komentářů. Co by se mohlo stát? Bože, oni tam mají bordel. Tyjo, uklízej si oni někdy, tyjo. Ach je. Jo, to už tady bylo. Jo, bordářská rodina. Sakra, jsem pohnul s tou kamerou. Ale se vám omlouvám. To byla malinká židlička. Co?
Takže next, po krátkém střihu konečně tady jsem musel jenom dojít se psem. A je dobrý, pokračujeme. Co to je? To bych chtěl mít taky. OK. Už bych to mít nechtěl. Ty jako brečí, že jsi už měla tu sukni? Divný. A proč musí být jako nějak svatebně oblečena, když je jen na nějaký farmě, tyjo? Nepochopím. Jo? Ovce s obojkem? Nechápu. Nebo jako chápu, ale je to divný. Jo, umí pěkně abecedu. No. Fuj. On jedl vatu? To je jako dobře, víš, jako kdyby jedl cukrovou vatu, tyjo. Ne, to. On ti to přece nechutná, ne? Nebo to byla cukrová vata? Ne, já taky díky. Mě taky brokolice, jako já ji moc nemusím. Bych jsem řekl to samé, akorát, že v češtině. Je oslík. To by se bal oslíka. To by... No, proto bych to nedělal. By mě zajímalo, od čeho jako má tu růžovou po celý hubě, ty vole. Do prdele. Což jsem teď moc prostý, ale... No, sorry. Já za to hýbání s kamerou se docela jako omlouvám. Za tohle by mě asi rodiče zabili. Dislike, vůbec to neumí. Ona... What the fuck? Ona se bojí tak rostomilý kočičky. Já bych s ní hrál. No, já bych se s ní hrál. Bože, to je nějaký troll, ne? No, on má uši, tyjo. Za tohle by mě taky asi rodiče zabili. Ne, kecám. Já mám spolněný záběr, vím. Ona má účes jako ta Agnes z Jápadouch. 2. Počkat, vlastně... nebudeme řešit a... Jo, jsi OK? Asi není. Jo, je OK. Co to jako má? No, by mě fakt zajímalo, co.
telling you that we're having another baby. Archie? Archie. Jo, tam bych chtěl taky být. A seznámit se. No, tak tam bych se nechtěl být. Ne, když jsem chtěl. Bych jsem se ani jako nelekl. Počkej, měl tričko, tyjo. Ano, kdybych byl malý, tak bych to asi taky udělal. Jo, přesně to bych udělal. Game over, bastarde. Jako fakt, tyjo. Zase fail. Bože, tolik failů. No, fail. To jsou dvojčata, nebo? Oh. To je Lubka, ne, kecám. Možná je asi slepá. Další fail, tyjo. Počkat, co to je za zvíře? Jako zajímalo. Tohle by byl konec tohohle videa. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nepomeňte dát like. Pokud ne, dislike. Dejte hlavně odběry. Tady jich mám pořád 7, tyjo. No, což mě tak trochu sere. A my? No, já se s váma loučím. Takže se mějte. Napište hezký komentář. Do pič. Sorry, ale... Tyjo, už se mi po třetí stalo, že jsem hejbnul s tou zasranou kamerou, tyjo. No, vím, že jsem zproslý. No, pokud na tohle se můžete taky podívat. No, takhle se to jmenuje. No, stupněte si to, přečtěte si název, protože já to dávám do popisku ani nebudu. No, sorry, ale jsem línej. Pokud se vám to video líbilo, like a to bla bla bla. No a mějte se a čus.